pohárech se moc neukazuje, když si myslím, že se bez problémů jel, tak to závodní slyšeli v jiných závodů. Jandler tak při průjezdu bratem 14 a 15. Je vidět, že tam jsou trošičku problémy se stabilitou, ale jinak když to rozjede rovně, tak to opravdu poprvé. Za Jandlerem bychom měli naproti vidět Miloslava Kellera, táborského syndikalistu, ale vidíme tady trošku další odpočku, tak se radši počkáme. Zatím se stále věnujeme Janu Millerovi, syndikalistovi, který už má za sebou 18 braní v vyšší tratě, takže v podstatě dvě uzdívají do cíle. Nevypadalo to vůbec špatně, počkáme se samozřejmě na vyvěšení výsledků. A pojďme na dalšího syndikalistu, který je na trati. Mezi bratami 11 a 12 sledujeme startovní číslo 48, to má Miroslav Keller, o kterém už se zmiňoval, veterán z tábora, on se to bude úkol slyšit. A už jenom posledních pár singletánů, jestli nás dělí od další vodní kategorie, takže já poprosím všechny kajakáři, aby se pomaličku připravovali na start. Na chvíličku vypukne jejich vodní kategorie. Pojďme zpátky k singletánům, ještě nás čeká zhruba 7 minut.